Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá studio Kladno. Martin Dukát. Krásné odpoledne, vážení posluchači, vážení přátelé. Vítám vás u pořadu Přímý přenos ze setkání evropských vlasteneckých stran sdružených ve straně ID, respektive v ID frakci. Toto setkání bude se konat v Praze na Václavském náměstí a z této akce pořídí Svobodné rádio Přímý přenos, kterým vás bude provázet Martin Dukát, Soně Zikmundová a náš redaktor Vladimír Kapal ze studia Beta. Hezký poslech, čekáme na spojení. Akce podle mých informací ještě nezačala, takže vydržte prosím u svých přijímačů a poprosil bych o sdílení tohoto vysílání všude možně, protože vysíláme jak na našich stránkách www.svobodne-radio.com, tak i na našem Facebooku, takže bych poprosil o sdílení do skupin. Děkuji. A vydržte prosím u svých přijímačů. Jsem ráda, že se slyšíme, takže já to nechám čištěný, protože Tomáš Hertel zpívá svým této na Václavském náměstí, je to ten vás. Dobře, děkujeme a hezký poslech. Děkujeme.
Děkujeme moc krát. Skladu z nás ten falešný svět. No a protože té falše, bohužel mezi námi lidmi, je čím dál tím víc. Nevím, jak si tomu může takhle dít, ale prostě to tak je. A možná je to i tou novou dobou, tou rychlou dobou, zrychlenou dobou, anonymní dobou, kdo ví. Každopádně všem těm falešným lidem my jsme chtěli touto skladbou zkázat, co si po nich myslíme. Je to taková hezké nastavení zrcadla, jmenuje se totiž realita. Já si myslím, že mnozí z vás mají své profily, internetové profily, ať už to na Facebooku, Instagramu a podobných sociálních sítích. Prostě ty sociální sítě se nám tak nějak staly, dá se říct, druhým domovem. Zvlášť vždycky odpoledne po práci se tam každý rád počte. A nejenom počte, samozřejmě někteří i vyzvrací své depresivní dny. A my právě o této zvláštní kybernetické době a virtuálních profilů máme skladbu, která se jmenuje Kybertoaleta. Yeah.
Nezapomeňte, že v 17 hodin začne meeting frakce Identita demokracie, kde se sejdou evropští politici, kteří vám řeknou například, jaká je situace na Slovensku, co se tam děje, nebo vám řeknou, jaká je situace v ostatních zemích. Uvidíte zdravici Matteo Salviniho z Itálie. Takže si teď užijte koncert skupiny Ortel a v 17 hodin se na vás těším. Pěkný den! Myslím, že bude pan Fiala mluvit díl, že to snad naladit. Bohužel, co to je, nestih. To si budeme nenalazení, dívečně, ale tak co, víc na vás Slováka. Takže přátelé, další věc, co pro vás máme připraveno, neboť máme tady tu hodinovou, respektive necelou hodinu našeho hraní, nebo respektive ten čas, kdo nám byl vytčen na 3/4 hodinky, takže já si budu snažit méně mluvit a víc hrát, samozřejmě, aby jsme toho co nejvíc odehráli, že? Mimochodem, kdybyste náhodou neviděli, tak tohle je Pavel. Rodičem! Rodičem Roman. A starý Červíra! Mně se nemá co. Tam mám Láďu. Má velkou hlavu, jak pytel u baránu. Dáme si s tebou s názvem Cesta! We'll be right back.
Děkuji moc. Tak to je vlastně s názvem Cesta. Cesta z města. Doufám, že máme ještě čas, snad jo, já nevím. Máme to krásně ještě. Je to dobrý, ještě nás nevyhodí, to je dobře. Takže my se užíváme, já nevím, jak chvíli kluci, já jo, vlastně užiju moc. Tak říkám, vypasat to člověku poštěstí, pod vodca jsem takhle u koně. To je za námi další věc, takovou trošku vypalovací věc, že? Skladba s názvem Marnost. Marnost. Byla to skladba o politicích, tak snad tady jsme tím nikoho nepohoršili zde na tomto shromáždění. Každopádně další věc, která je hodně o politicích, protože oni vedou tyhle trasy. Oni dovolí vést tyhle trasy, trasy těch, co přebíhají ze státu do státu, využívají sociální systémy a slabost jednotlivých zemí. Já bych chtěl právě o tom zaspívat v této skladbě, která vám možná bude něco připomínat. Kdo jí zná, nech se mnou zapije, nebo mu třeba něco připomene z dob dávných. Zůru na palubu dávky volají, vítr už příhodky vám nevá, jsou snadení ještě vás i vítají, hranice jsou přeci. We'll be right back.
Kacán. Jak už jsem říkal, se vám to něco bude připomínat, neboť není to z našeho repertoáru, co se týká melodie. Melodie jsme si půjčili z jednoho krásného seriálu. Mám pocit, že se to jmenovalo Dva roky prázdny. Dáme si další věc, která se jmenuje tak hezky a něžně. A vznikla vlastně ještě dávno předtím, než vůbec celá kapela Orpel začala vystupovat. A vzhledem k tomu, že my už jsme 22 let, letos vlastně slavíme 22 let od vzniku, takže si umíte představit, že 22 let zpět jsme byli ještě v úplně jiné euforii. Možná jsme si mysleli, že jsme to vyhráli, že to je dobrý, že to je super, že tady se proběhla nějaká demonstrace, nějaká stávka, nějaká sametová revoluce. Že nám bude konečně líp, přátelé. No, jestli nám je líp nebo ne, víme teď asi všichni. Já si myslím, že i možná proto jste se tady dneska i sešli, protože nám není zrovna nejlíp. Tak mi dovolte jenom takovou krásnou věc zahrát, která se právě tohoto data 17. listopadu dotýká. Jmenuje se tak hezké něžně Hadr. Tohle jsme zkoušeli vlastně už jenom jednou, nebo jsme neměli ještě úplně času, tak já doufám, že to kluci nepodělají, já doufám, že ne, protože tato skladba je víceméně sem na toto místo, dá se říct, že stěžejní, je přímo psaná na tohle místo. Není psaná do koncertních hal, není psaná do kulturních domů, ale na ulici. Je psaná na ulici právě lidem, kteří se na ulici sejdou jednou, třeba, možná. Skladba s názvem Defenestrace.
Děkuji. Jak už jsem říkal, máme na to krásných 45 minut. Zde vám tedy alespoň něco zahrát. Já doufám, že jsme alespoň něco zahráli. Kdo nás neznal, třeba nás poznal. Já jsem chtěl říct, že si toho vážíme, že zde můžeme zahrát. Vážíme se, že jsme tolik lidí sem přešlo tento pracovní den. Děkuji za vaši účast. Co víc říct vlastně k dnešnímu dni, my jsme se tady takhle sešli hezky. Snad jenom to, že bych rád, aby nebyla nikde válka a aby se nikde válka nepodporovala. Dovolte mi tedy k tomuto tématu zaspívat tuhle věc, která je o tom, že nechci válku jako takovou, nechci podporovat válku jako takovou, ani rovnou zem. Skarba z nás zem zůstaní domovem. Tam poděl se soudržnost, tam smysl onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá. Což morálku vlastenců napadl mor, slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen, proč zaobírat hladu starosti, co on. Máš na jenom já na duši kámen, co by se tíží a páten zdrolí. Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a cíti, zvlášť době, co dostává mi trast. Naše domovy brzy budou jen kryty, za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, vlastníma doma. Zůstaň mým domovem, křičím teď do dál. Zůstaň mým domovem, u vlastníma doma. Místo jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa a kapsy své mastí, hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zapravou ve přelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, hrujny a popel se na dobro promění. Budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Vlastně prstem vlastně zrádce značit, vlastně už nebude tvárod na zem, kterou nám předali dědové vaši, vybojovanou proti všem. Snad jenom můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí, tato prosba má dotychá. Zůstaň mým domovem, we'll be right back.
vám děkujeme, byli jste skvělí, ještě jednou se s vámi loučí kapela Alter! Vážení posluchači, to byla poslední skladba dnešního odpoledne, kterou Orta zahrál, měl na to 45 minut. Takže bylo to moc pěkné a doufám, že Tomáše uvidíme dřív než za 5 let opět na Václavském náměstí. A teď je to na Vladimírovi, jestli bude mít šanci s ním promluvit. Takže si tolik ode mě. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. No výborně, skutečně jako ta akustika byla hodně, hodně silná, takže doufám, že byl přenos v pořádku a že se vám koncert líbil. My teď na chvíli přerušíme vysílání, protože se bude připravovat vlastně akce ID, kde promluví Tomio Okamura. Petr Fiala určitě ne. Petr Fiala určitě ne, no i když je možné, že třeba dorazí. Teď všechno a předám slovo Martinovi. Dobře, takže my si teda dáme nějaké písničky a potom teda se zase spojíme s naší redakcí. Takže já bych to teďka přerušil a my si dáme nějaké skladby. Ano, zhruba 10 minut přerušíme přenos a připravíme se vlastně na tu druhou část dnešního programu. Dobře, Dobře, děkujeme. Třeba od Ortela. No, my si dáme nějakou jinou písničku a to nevadí. Já ještě, Martine, prosím. Pokud se nám podaří, nebo Vladimírovi tady odchytit nějaké zajímavé lidi, tak bychom mohli udělat vstupy. Uvidíme, že tady dneska už je Tomio, tak já se s ním pozdravím. A to je výborné. Momentíček. Tomio. Ahoj. Takže to byl Tomio. Také tady máme Lucku, Šafránku. Ahoj, Lucinko. Nalada ta je výborná. Já se podívám, jestli tady někdy Vladimír. To bych mu předala slovo. Kde tady byl teď? A no, vidíme, uvidíme. Také tady máme Jirku Kobzu, takže také se s ním pozdravíme. Jirko, ahoj, ahoj. Ahoj, Joni. Zdravíme tě. Ahoj. Paráda, krásná, sešlo si tady. Jo. A krásné počasí, veď. Jo, vyšlo to naprosto úžasně, protože navzdory všem předpovědím, že má AIDS. No. Jo. Tak, ne, to bylo objednané. Já jsem to nádherný, no. Objednávala jsem počasí. Takže já dám... Až bude potřeba zalejt příště, tak si zavolám, jo. Tak, ne, já to mám jinak. Já když potřebuji zalejt, tak si umyju auto. A tak do 2 hodin prší, i když je takovýhle počasí. Tak my to máme jinak, právě. My vyvěsíme právě. Já dám, vážení posluchači, já vás předám tady Vladimírovi. Vítej na kluce. Lucko, vážení posluchači, mám tady poslankyni ze sociálního výboru Lucku Šafránkovou. Lucko, jak to vypadá se sociální politikou ve sněmovně? Prosadíte něco? Uděláme pořad o tom, ale jenom takhle v krátkosti. Hezký dobrý den všem posluchačům. Příští týden se začne projednávat důchodová reforma, kde vládní pětikoalice navrhuje zvyšování věku odchodu do důchodu nad 65 let a snižování nově přiznaných důchodů od roku 2026, čímž SPD zásadně nesouhlasí a bude dělat maximum pro to, aby tyto změny nebyly přijaty. Co se nám ale podařilo prosadit do takzvaných parametrických úprav důchodové reformy, je například to, že lidé, kteří pracovali 45 let a chtěli by dříve odejít do předčasného důchodu, aby nebyli nikterak kráceni. Stejně jako to, aby byli zvýhodněni důchodci, kteří dobrovolně chtějí zůstat i po dovršení důchodového věku v práci. Takže tady pracujeme na tom, aby ta motivace pro ně byla větší, než je nyní, což je současných jenom pár desítek korun. Takže určitě třeba někdy příště se zase uslyšíme a řekneme si víc. Samozřejmě. Tak mám tady Radka Kotena, já vy ho určitě znáte, takže Radku, vítej, ahoj. Ahoj všem.
Prosím tebe, v první řadě, jak vypadá situace v braně bezpečnostním v tom braným výboru, kde jsi členem? Protože vím o tom, že teďka navrhoval tomu usnesení, že odsuzuje parlament atentát na Fica a tento parlament, tato sněmovna, ta sněmovna to nepřijala. No nepřijali, bylo to na plénu poslanecké sněmovny a samozřejmě pětikoalice na jedné straně se vyslovuje, že tedy toho lituje, toho atentátu a podobně vyslovuje podporu postřelenému premiérovi Slovenské republiky a na straně druhé nechtěla přijmout tady to naprosto jasný, jednoduchý odsouzení toho útoku to a deklaratorní, jenom usnesení, že to v podstatě odsuzujeme všichni poslanci a to se nestalo, takže nevím jak to mám chápat, protože na jedné straně ta vláda trpí nějakou schizofrenii, sice jednotliví její členové vyjadřují účast a na straně druhé jejich poslanci nejsou schopni odhlasovat vlastně to usnesení. Nechápu to. Kdo hlasoval pro, co ano? No, dá se říct, že my jsme hlasovali tak nějak jako pro to usnesení, včetně tedy poslanců ano, ale bohužel vzhledem k tomu, že pětikoalice má 108, tak ty poměry ve sněmovně jsou poměrně matematicky dány a je jasné, že prostě v případě, že někdo z nich by se k tomu nepřidal, pak by pravděpodobně zpochybňovali hlasování, ten člověk by se šel omluvit, ještě že hlasoval tak, jak hlasoval a mně to opravdu připadá nedůstojný, včetně teda prohlášení paní Vašáriové, která vyjádřila se k voličům, těm, kteří volili stranu Směr Roberta Fica, tak bohužel ta situace je taková a předpokládám, že se to asi velmi těžko bude měnit, protože ta média do toho samozřejmě budou pořád tlačit a budou to takovýmhle způsobem pořád hrotit tu situaci. Takže díky moc, jinak já se ozvu a uděláme si zase pořád. Určitě budu velmi těšit. To bylo Radko ten. Radku, měj si zatím. Díky všem. Když tam za Tomášem Hortelem. Tak a já se pokusím dostat se za Tomášem Hortelem. Jak se cítíš? Vydržte, tak se tam musím propracovat. Tak tady z té strany to nepůjde, protože tady to je zatarasené. Tak musím z druhé strany nějakým způsobem se dostat, abych se propracoval, ale nejdřív tady chytím předsedu SPD, je na to chvilku čas. Musím pana předsedu, a nejdřív teda dáme přes místo předsedu. Pane Fialo, jak hodnotíte zatím dnešní účast? Aby to slyšet. No, my jsme spokojeni, protože která politická strana má na zahájení horké kampaně tolik lidí jako my. Já si myslím, že je to super a že lidi přišli a my jim řekneme, jaký máme program, co si o to myslíme a řeknou jim to nejen čeští politici, ale politici ze zemí Evropské unie z naší frakce Identita a demokracie a to je důležité, aby slyšeli nejenom nás, ale lidi z celé Evropy. Děkuji moc, to byl místopředseda hnutí ANO, pan Radim Fiala. Tomio, nemá teďka čas. Zdravím vás všechny, my už jdeme taky na pódium, zdravím všechny posluchače Svobodného rádia. Jo, takže my se snad trošku spojíme potom. Určitě. Já tady vidím Petra Štěpánka z Trikolory, takže ahoj. Takže pánové, já vás tady zdravím, jsme v přímém vysílání, takže nejdřív dám přednost poslanci. Pane Bordino, nebo Jardo. Zdravím, všechny zdravím. Jak se díváš na dnešní akci? Tak akce, tak mám trošku jsem měl napětí, aby tady nebyly nějaký problémy, protože teďko se stupňuje ta atmosféra v té společnosti. Doufám, že teda nic nebude, jsme mírumilovní lidi, že jo? My Češi jsme obzvlášť mírumilovní. A tady je spousta nějakých lidí, co tady mají, mávají nějakýma cizíma praporama, ale dobře, tak asi tady je tak nějaká jiné shromáždění. A my jsme přišli především kvůli České republice a kvůli tomu, že zastupujeme Českou republiku. A chceme ji zastupovat v Evropské unii a máme tady svoje lidi. Tak proto je tenhle meeting. A je skvělý. Já se taky myslím, že se to taky líbí. Místopředseda Trikolóry, pan Petr Štěpánek. Já vás zdravím. Já taky zdravím. A ke kterým divákům mluvím? Který rádio jste? Svobodný rádio. No tak to je v pořádku. Už jsme to měli Jo. Ale vždycky po Skypeu. Vždycky po Skypeu, takže teď se vidíme vlastně poprvé face to face. Po druhý.
Po druhý. Po první jsme se viděli ve Slovanském domě. Jo. Takže jak se vy díváte na spolupráci SPD a té kohory? Já to vnímám jako velmi pozitivní a naši posluchači taky. Já myslím, že se to velmi osvědčuje. My jsme ukázali, nebo dali jsme příklad všem ostatním, že má smysl jít společnou cestou. A když se podíváte na tu rozdrobenost, která zůstala někde vedle nás, tak já se obávám, že zase spousta procent zbytečně z hlasů voličů propadne. A to je obrovská škoda, protože ti, co hrajou proti nám, to znamená ta pětikoalice, tak tam já moc nevidím, že by nějaké jejich hlasy propadaly pod stůl znova. Aspoň podle těch preferencích výzkumů. Nejenom podle preferenci, ale že vlastně žádné podobné politické subjekty, jako jsou oni, nekandidujou, jo? Kdežto tady přece jenom na té naší straně těch menších subjektů, které potom jejich procenta potom chybějí, no tak je víc. No. Já doufám, že se z toho opět o trochu více poučí před sněmovními volbami, protože tam se bude hrát o to, jaké bude zastoupení v naší poslanecké sněmovně. Tohle je taková rozcvička. A jak bude dál směřovat Česká republika? A jak bude dál směřovat Česká republika? A ty naděje, které jsou nejenom u nás, ale i v Evropě, kdy vidíme, v kolika zemích vlastně vítězí nebo vedou ty různé vlastenecké strany, Francie, Le Penová, Německo, AFD. No, to má teď problémy. No, má problémy, ale to neznamená, že není nadále v některých spolkových zemích nejsilnější politickou stranou, jo. Wilders v Nizozemsku, Salvini a Meloni v Itálii, Svobodní v Rakousku, Orbán na Slovensku. V Maďarsku. Co na Slovensku, už uvažuju dopředu. Takže vlastně těch politických sil, které mohou zvrátit ten vývoj, ten neblahý vývoj Evropy a Evropské unie, je spousta, je škoda, pokud my nejsme o trochu silnější, než bychom mohli být, jenom proto, že hlasy od lidí, kteří jsou, nebo od občanů, kteří jsou vlastně názorově na naší straně, zbytečně propadají. Děkuji, to byl Petr Štěpánek z Tekolory. Zdravím všechny posluchače. Tak a já tady chytím Tomáše Ortela. Budu ho muset trošičku vyrušit z práce. Tomáši, věnuj mi chvilku. Ahoj. Zdravím. Ahoj, ahoj. Zdravím posluchače. Tomáš Dobrého. Ano, to jsem přesně. Teď jsem právě spadl z podia. Mám toho strašně moc, protože mě nechali 15 minut na zbalení, takže musím to nejrychleji opustit pódium. Takže krátce. Ano, krátce, chci samozřejmě pozdět všechny potěšit. Ano, ano. Otázka, jak se ti líbilo dnešní výstup nebo dnešní akce? Na to, že je čtvrtek, na to, že je hokej, a na to, že jsme Češi, ještě, jo. Tak je to krásná účast. Moc hezky to bylo, moc hezky. A druhá otázka, kdy se zase objevíš u nás ve studiu? Já stále čekám na vaše pozvání. Já jsem ti volal, ale ty to nebral. Opravdu, tam jsem znovu asi ve studiu, to se omlouvám. Takže čekám na zprávu, jakoukoliv zprávu a hnedka přijedu. Takže vážení posluchači, můžete se těšit na Tomáše Ortela. Děkuji a utíkej uklíze. Já děkuji moc, já zatím. Tak to byl Tomáš Ortel a já ještě teďka se podívám, jestli tady někde uvidím někoho. Pane, máme tady, teďka jsem se ulovil pana doktora Milana Urbana, Štyrku, na kandidáta do Evropského parlamentu. Pane Urbane, v první řadě, jak jste spokojen s účastí dnešní? Já jsem doufal, samozřejmě, my jsme uprostřed týdne, pracovní doba, ještě hodně lidí je v práci, jsme na Václavské náměstí, ale je tady účast značná, doufal jsem, že tady bude třeba takových 10 tisíc lidí, to tady každopádně není, ale ta účast je dostačující a hlavně je tady dobrá nálada, přišli jsem všechno, ať už fanoušci SPD, Trikolory, tak i fanoušci Ortela, takže všichni si tady užíváme dnešní odpoledne. To byl pan Milan Urban, kterého uslyšíte příští týden 28. u nás přímo v pořadu. Děkuji a mějte se hezky zatím. Také děkuji a budu se moc těšit na úterý. Já taky. Takže vážení posluchači, já se teďka přesunu zase trošičku někam jinam, abych předal mikrofon Soně, která bude, pardon, já se potom ještě vozdu, paní doktorko. Dobrý den. Zdravím. Takže úplně velmi krátce, pane Kettnere.
Ráta se vidí v první řadě. Jak jste spokojen s dnešní účastí? No já si myslím, že tady jsou všichni, co tady chtěli být. Jsou to skutečně zapálení vlastenci a dávají o sebe slyšet, takže dobře. Já jsem taky spokojen. Tak jo, mějte se zatím taky. No a tady, dobrý den, pan Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, v první řadě všechno lepší k svátku. Děkuju moc krát. Takže jak se vám to tady líbí? No tak výborný začátek byl Ortel, to je neskutečný zážitek. Jsou opravdu ty hoši vlastenci a jsou skvělí muzikanti, takže super. No a teď uvidíme ten program, no, uvidíme, jak se to rozjede. Já předám Soně, která to tam bude. Já si to převezmu nejdřív panu Vladimíru Kapalovi a panu Vladimíru Štěpánovi. Popřeju všechno nejlepší k svátku. Hodně zdravíčko. Já jsem zapomněl. Takže předávám mikrofon Soně. Dobře, já děkuji a my budeme pokračovat ve vysílání. Jdeme se podívat dopředu, co se děje na pódiu. Na zvýšování spalovacích motorů a na různé další ismy, gender změny, klimatizmy a podobné věci. Že to nejsou žádné naše výmysly, ale že celá vlastenecká Evropa má na tyto věci stejný pohled. Tak a dovolte mi, abych pozval na pódium předsedu hnutí SPD Tomio Okamuru. Dovolte mi, abych pozval na pódium bývalého ředitele pohraniční stráže Frontex Fabrice Ležery. Dnes je to člověk, který je členem francouzské Rassemblement National Marine Le Pen. A dál mi dovolte, abych pozval na pódium zástupce slovenské Ficovy vlády, předsedu SNS Andrej Danko. Dále bude dneska mluvit předseda strany Identita demokracie a vlámského belánku Gerold Anemans. Náš jeden z největších přátel, Ital Matteo Salvini, který je ministrem dopravy a vicepremiérem italské vlády, bohužel nemohl přijet z pracovních důvodů, ale máme pro vás jeho zdravici, takže tu vám pustíme a uvidíte Ciao Praga, Matteo Salvini, ale dneska ho tady zastoupí poslanec italského parlamentu Simone Billi. No a jak to vypadá vedle u sousedů z Rakouska? To nám přijde říct místopředseda rakouských svobodných Udo Landbauer. Z Estonska k nám přijel bývalý ministr financí a předseda konzervativní estonské strany Martin Helme. A v neposlední řadě náš kolega z francouzské Rassemblement National Marine Le Pen, Thibault François. Tak to jsou všechno naši přátelé vlasteneckých stran po celé Evropě. A dovolte mi, aby jsme teď pustili českou hymnu a oni tady s námi budou stát, aby vyjádřili podporu České republice.
Česká republika na prvním místě. Doufejme, já si to neodpustím, že českou hymnu uslyšíme ještě dnes pozdě večer z jiné části Prahy a že to bude vítězná píseň. Tak a teď bych poprosil režii, aby nám pustila klip naší frakce Identita a demokracie, abyste všichni věděli, co tato frakce představuje, jaké má plány do budoucna a co vlastně chce řešit. Chce suverenitu, svobodu evropských národů. Prosím. Emmanuel Macron Tak, možná jste si mohli všimnout, že v tom klipu byly i záběry z Prahy, odsud z Václavského náměstí a z dalších míst, ale my se teď už přesuneme k jednotlivým projevům. Dovolte mi, abych na pódium pozval předsedu hnutí SPD, člena frakce Identita a demokracie, Tomia Okamuru. Dámy a pánové, drazí vlastenci, vážení hosté zahraničí, srdečně vás vítám na našem vlastenském setkání evropských parlamentních stran sdružených ve frakci Identita a demokracie v Evropském parlamentu. Dovolím si také za nás všechny poslat pozdravy na Slovensko. Přeji brzké uzdravení slovenskému premiérovi Ficovi. Předevčírem Česká sněmovna hlasy poslanců Fialovy vládní pětikoalice odmítla návrh SPD, abychom odsoudili atentát na Roberta Fica. To je opravdu šokující. Útok na něj byl vyvrcholením špinavých kampaní a mediálních štvanic, které progresivistická média a liberální politici používají na Slovensku, v České republice, ale i celé západní Evropě proti všem, kdo se postaví za svoji zemi proti Bruselu nebo Washingtonu. Připomenu úvozovká říky slovenského premiéra, kterého chtěl zavraždit probruselský a proukrajinský aktivista. Premiér Fico, stejně jako my v SPD, odmítal podpořit válku na Ukrajině, odmítal migraci, včetně migračního paktu, odmítal všechny nesmyslné diktáty Bruselu, včetně Green Dealu. Jinými slovy, zavázal se, že bude hájit zájmy své země a svého národa. A to je dnes pro progresivisty a pro bruselské aktivisty zločin. Krev na rukou mají všichni, kdo místo faktické diskuze nálepkují a vyvolávají nenávist vůči politickým oponentům. V České republice máme bohužel nejnenávistnější a nejfanatizovanější štváče přímo ve vládě, na ministerstvech obrany a vnitra. Oni i jejich soupotníci, když nemají argument, vytáhnou urážky a nálepky. A netýká se to jen nás, politických oponentů. Vládní politici nenávidí i svoje občany. Dezoláti, extrémisté a ruští šváby jsou podle nich všichni, kdo proti nim demonstrují, ti, kdo je kritizují za lhaní, rozkrádání země, za drahotu a inflaci, ti, kdo je kritizují za likvidaci české ekonomiky, českého zemědělství, za nejdražší energie v Evropě. Dezoláti,
jsou podle vládních představitelů a provládních médií ti, kdo nahlas říkají pravdu, že vládní politici kradou naše peníze a posílají je zkorumpovaným oligarchům na Ukrajině. A nepřítel státu je podle vládních politiků každý, komu se nelíbí, že v naší zemi dala vláda přednost Ukrajincům před našimi občany. I hyenismus politiků vládní pětikoalice a liberálních novinářů přispěl k vybičování nenávistné atmosféry a i oni mají ruce umazané krví. Progresivisté ve všech zemích nechtějí diskutovat, nechtějí otevřenou a svobodnou debatu, protože nemají argumenty. Jejich argumentem jsou jen urážky, lži a dehonestace. My víme, proč nechceme válku. Nechceme, aby naše děti umíraly pro udržení americké světovlády. Neexistuje jediný rozumný důvod, proč bychom měli útočit v cizím zájmu proti jakékoliv zemi, nejen proti Rusku. Ostatně naprosto stejný názor mají miliony ukrajinských mužů a žen, kteří uprchli přes Zelenského totalitním režimem do západní Evropy. K nám, do Polska, ale i do Ruska. Nikdo z nich nechce umírat za banderovce a americké zájmy. Západní země dnes řeší dilema, jak migranty přinutit k návratu na Ukrajinu. Jakkoliv nesouhlasíme s upřednostňováním Ukrajinců a Ukrajiny před našimi občany, tak na druhé straně uznáváme právo Ukrajinců nebojovat za současný banderovský ukrajinský režim. Čím dříve se zroutí, tím lépe prospět pro nás i pro samotné Ukrajince. Bohužel, evropské země a národy neohrožuje jen americká proxy válka s Ruskem. Největším nepřítelem Evropy a Evropanů je bruselská byrokracie. Vedení Evropské unie zcela regulérně zešílelo a krok za krokem zcela cíleně likvidují evropskou ekonomiku. Pod záminkou boje proti klimatickým změnám zdražují nebo rovnou likvidují veškeré evropské hospodářství, průmyslovou výrobu, zemědělství nebo energetiku. Smutné pro nás je, že v čele těch nejhloupějších a na čele těch nejhloupějších vlád kraluje česká vláda. Podle nedávno zveřejněné studie jsme loni trhli další rekord a měli jsme v Evropě nejen nejdražší elektřinu, ale také nejdražší léky a SPD říká stop. Připomenu, že než pravicové i levicové vlády zlikvidovaly české farmaceutické firmy, byla Česká republika ve spotřebě léků téměř soběstačná. Nemusím připomínat, že mnohé léky kvůli Fialově vládě v posledních letech ani nebyly. Průběžně nám chybí třeba antibiotika. Československo přitom v minulosti bylo jednou z prvních zemí na světě, kde se po válce začala antibiotika vyrábět. Současné české vlády se postaraly o to, že dnes nemáme nejen antibiotika, ale už nemáme ani prášky na obyčejný průjem. Pravda, nejde jen o cílenou likvidaci naší soběstačnosti ve všech myslitelných oblastech. Naše léky se zřejmě vyváží na Ukrajinu, kde potřebují zranění vojáci. A já bych evropským vládám doporučil, nevozte do ukrajinských zákupů léky, pošlete tam mír, pak nebudou mrtví ani zranění. Stačí málo. Stačí, když Západ a Ukrajina budou respektovat lidská práva. Stačí uznat právo milionů ukrajinských Rusů na autonomii na jejich historickém území tak, jak ho zaručuje zakládající charta OSN. Dovolte Ukrajině, aby znovu měla neutrální status, tak jak to ukládala její ústava, kterou banderovci pod tlakem Západu změnili. Vážení spoluobčané, milé dámy a pánové, naše Česká republika po léta patří k největším exportérům elektřiny v Evropě.
Navzdory tomu máme během uměle vyvolané energetické krize nejdražší energie v Evropě. Byl to v prvé řadě zlý úmysl Fialovy vlády. Ale nesmíme pominout fakt, že i Brusel dělá vše proto, aby byly energie ještě dražší. Energie nám zdražují protiruské sankce, boj proti atomovým a uhelným elektrárnám, naprosto nesmyslné emisní povolenky Evropské unie, ale také to, co ti blázni považují za řešení, tedy fotovoltaika a větrné elektrárny. Kvůli těmto nestabilním zdrojům se musí masivně přebudovávat sítě a samozřejmě se musí výroba energie složitě zálohovat, aby dodávky byly stabilní i v případě, když nepouká a nesvítí slunce. Miliardové náklady musí platit spotřebitelé, naši spotřebitelé a naše firmy. Miliardové zisky z tzv. Obnovitelných zdrojů pak inkasují vybraní spekulanti. Nic proti obnovitelným zdrojům, ale tristní stav vypovídá o zhoubné filozofii Bruselu a Evropské unie. Dotace bohatým a náklady chudým. Miliardáři dostávají miliardy, milionáři miliony a zbytek, drtivá většina daňových poplatníků, českých občanů, jim na toho musí podle Bruselu a Fialovy vlády vydělat. To je, vážení spoluobčané, zcela zrůdný zlodějský systém. Vám nikdo nic nedá za naúražené zrcátko u auta, ale když bude chtít milionář, dostane miliony na flotilu elektroaut. Pochopitelně, dotacím se, jak víme, meze nekladou. Takže kromě příkladu cyklostezek od nikud nikam, jsme tu měli i akvapark na kopci, kde ani nebyla voda. I podle průzkumu, které dělají ekologičtí aktivisté, vnímá Green Deal Evropské unie většina našich občanů negativně. Demokracii, když začnou občané reptat, by s tím politici měli něco udělat. V Evropské unii, tak jako v každé totalitě, zavádějí ale cenzuru a tresty za špatný názor. Pamatuji, jak progresivisté říkali, že když budeme v Evropské unii, tak budeme spolu rozhodovat. Opak je pravdou. V Bruselu fakticky vládnou nikým nevolení byrokraté. Eurokomisařka za hnutí ANO, Věra Jourová, navíc aktivně bojuje proti všem Evropanům svými šílenými návrhy na zvýšení cenzury. Migrační pakt je další hřebík do rakve svobodných evropských národů. Namísto toho, aby Brusel zastavil příval nebezpečných migrantů z Afriky a z islámských zemí a dalších, dělá Brusel maximum proto, aby nelegální a nebezpečnou migraci zlegalizoval a aby migranty usadili v zemích, které byly jejich zádění zatím ušetřené. Proto tady promluví Fabrice Legeri, který 7 let do roku 2002 byl šéfem Frontexu a řekne vám tady, jak se dělá ochrana, respektive neochrana schengenských hranic. Jak mu eurokomisařka Ylva Johanssonová, která má na starosti migraci, přímo diktovala, že má ty migranty brát do Evropy a nikoliv je z Evropy odrazovat. To je Evropská unie a s tím SPD zásadně nesouhlasí. Migrační pakt je příkladem unijní hlouposti a škodlivosti. Namísto toho, aby západní země a Brusel zrušili veškeré sociální a ekonomické podpory, které k nám lákají migranty, tak přišli s modelem, jak nezvladatelné a nebezpečné migranty ze svých zemí přesunou k nám pod názvem povinná solidarita. Západní země za souhlasu Fialovy vládní pětikoalice nám chtějí vnutit přesně tu chybu, kterou před 8 lety v roce 2015 před 9 lety udělali západní země. A do stejného problému nás chtějí dostat. A my tomu prostě chceme zabránit. Migrační pakt je příkladem unijní hlouposti a škodlivosti. Namísto toho, aby západní země a Brusel zrušili veškeré sociální a ekonomické podpory, které k nám lákají migranty,
tak přišli s modelem, jak nezvladatelné a nebezpečné migranty ze svých zemí přesunout k nám pod názvem povinná solidarita. Je to diktát, ne solidarita. Je to navíc rozkaz platit jiným zemím za to, že si tam zvou ekonomické migranty. Navíc evropští politici migranty do Evropy lákají proti vůli většiny původních obyvatel Evropy. Jen na okraj. Švýcarská vláda spolu se švýcarskými občany před pár lety definitivně ukončila jednání o vstupu Švýcarska do Evropské unie. A důvod byl jediný, ale zásadní. Evropská unie podle Švýcarů není demokratická a vstup a podřízení se Bruselu by tak bylo v rozporu s platnou švýcarskou ústavou. Rád bych řekl, že po formální stránce žijeme všichni stále v suverénních zemích. Zemích, kde podle ústav mají jen občané těchto jednotlivých zemí právo rozhodovat. Jakkoliv se to nezdá, toto právo rozhodovat, dokonce i přímo, tedy v referendech, dává česká ústava i nám, českým občanům. Jiná věc je, že všechny české vlády a parlamenty a všechny ostatní politické strany, kromě SPD, doteď bojkotují toto přirozené právo a ústavou dané právo občanů rozhodovat ve své zemi, třeba i o členství v Evropské unii nebo v NATO. Jsme fakticky jedna ze dvou zemí Evropské unie, kde občané nemají právo na referendum. A my chceme referendum. Chceme zákon o referendum. To, že dodnes toto právo není po 30 letech uzákoněno, je protiústavní stav a svědčí o tom, jaký nedemokraté byli a jsou vládní politici v praxi. Slovo demokracie je pro ně jen zástěrka pro jejich zneužívání moci a klacek na všechny kritiky. Pravda, daří se jim neskutečné oský můzky, kdy ve jménu ochrany demokracie demokracii na maximum omezují. Vážené dámy a pánové, milí vlastenecky smýšlející občané, prožíváme dnes skutečnou válku. A to nejen na Ukrajině, ale také jinými metodami a předeseném slova smyslu v Evropě. Tady vedou progresivisté s cílem přebudovat Evropu na totalitu. A toto slova jen s tím, že zatímco dříve se budovala totalita ve jménu a ve prospěch různých společenských skupin, noví totalitáři to dnes po celé Evropě dělají ve jménu vybraných takzvaných menšin. Přepisují dějiny, potlačují svobodu názoru a projevu, snaží se zlikvidovat suverenitu národních států. V roku 2009 se do médií dostaly odtajněné dokumenty z doby druhé světové války. O německém programu ovládnutí Evropy ekonomickou silou. Když si nacisté uvědomili, že válku prohrávají. Pozoruhodné je, že tento program volal po stejných strukturách a reformách, které Evropskou unii, které Evropská unie již v identické podobě opravdu vytvořila. Není přitom důležitá ideologická věta, kterou lidi ohlupují, ale prostředky a cíle, jejich cílem je nekontrolovatelná moc a prostředky je lhaní a potlačování svobodné diskuze a demokracie. Pochopitelně, prosazení totality potřebuje chaos, násilí a ještě lépe válku. Výměna původních Evropanů za migranty z Afriky nebo Ukrajiny má pro progresivisty svůj smysl. Jde o lidi, kteří nezažili, co je skutečná demokracie. Progresivisté si myslí, že budou moci ovládat metodou cukru a biče. Zatím vidíme jen cukr ve formě ekonomických pobídek migrantům. Byť zatím okouší původní Evropané v cílené likvidaci svých tradičních kultur. Zdá se, že alespoň v části se s tím pokouší bojovat Británie, kterou dnes neomezují bruselské směrnice. Ve školách se tam prý už nebude vyučovat bruselské dogma, že lidé mají 72 pohlaví,
ale počet pohlaví se zúží na pohlaví dvě, ta původní biologická. Nikdy bych nevěřil, že ministerstva budou muset řešit kdekoliv na světě otázku za 72 nebo dvě pohlaví. Ale i to je důsledek práce Bruselu. Bruselských eurokomisařů a aktivistů ze ziskových organizací placených evropskými vládami, včetně těch českých. To, co je navštěm nejabsurdnější, je, že jak v Bruselu, tak i zde v Praze si sami platíme za boj proti nám, normálním lidem. Prounijní politici, namísto toho, aby vlády podle vůle lidu, jak jim to káže ústava, mění státní orgány na totalitní nástroje útlaku. A to je potřeba okamžitě zastavit. Maďarský premiér Viktor Orbán řekl, mocí rozvěsnění liberálové cítí nebezpečí, protože vědí, že demontáž této zničující éry znamená jiný konec. Maďarský premiér Orbán říká, že budoucnost má být založena na státní suverenitě. Kéžby. Maďarský lídr je přesvědčen, že pak každý národ bude poháněn svými přirozenými zájmy, nikoli globalistickou ideologií. A Robert Fico nedávno řekl, cituji, Jourová nás nenávidí, eurokomisařka za hnutí ANO. Ano, nenávidí premiéra Orbána, který dokonce žádal její odvolání. A my hnutí SPD také žádáme odvolání eurokomisařky Jourové z hnutí ANO, která škodí České republice i celé Evropě. Pokud bychom v Bruselu měli většinu a moc my evropské národní a vlastenské strany, tak tam není ani Jourová, ale ani žádná Evropská komise. Ani tisíce předražených bruselských byrokratů. Nám stačí pouze volný a svobodný společný trh. To jediné bychom zachovali. Řádění migrantů na západě nám ukázalo, že součástí naší suverenity musí být i právo na ochranu hranic a možnost kontroly osob, které ji překračují. Odmítáme migrační pakt. Vidíme problémy, které západ s řáděním migrantů má, ale jediné řešení je stopnout veškerou finanční a sociální pomoc migrantům a vyhostit je z Evropy. Nechceme tady žádné nelegální migranty. Je třeba i jiné začít chránit hranice a nepouštět migranty ani na evropský břeh. Nechceme tady islamizaci, říkáme ne islámu, ne nelegálním migrantům. Nechceme tady žádné africké a islámské nelegální migranty. Migranty je potřeba vůbec nepouštět do Evropy. Tak, jak to dělá náš přítel spojenec a ministr italské vlády Matteo Salvini. Za chvíli tady uvidíte jeho zdravici. Bohaté arabské země nemají problém s migranty, protože si je tam vůbec nepustí. A pokud tam někdo přijede pracovat, musí zemi opustit i hned, jakmile přijde o práci. Nikoho by tam nenapadlo živit nepřizpůsobivé hordy parazitů za peníze státu. Dobré je vidět, že ve světě existují osvědčené recepty, jen se nesmíme bát je použít. A ten recept je jednoduchý. Nikomu ani korunu, ani euro zadarmo. Vážení spoluobčané, vážení přátelé, milé dámy a pánové, tu stejnou výzvu a prosbu, spojme se, musím říct si vám, všem českým konzervativně a vlastenecky smýšlejícím občanům. Neoslavujme, prosím, svoje síly tříštěním v mnoha pětistranách a hnutích, kterým dnes uměle naše konkurence nafukuje preference. Jejich cíl je bohužel jediný. Oslavit SPD, která je dnes jedinou relevantní silou, schopnou s partnery v Evropě prosadit změny. Jenom naše společenství, naše evropská frakce v Evropském parlamentu, největší evropský vlastenský parlamentní stran, v čele s Marine Le Pen, Mattem Salvinim, Gertem Wildersem a dalšími, má potenciál a také šanci a také vůli prosadit konec těch šíleností a změn, které nám Brusel uložil a které ještě plánuje. Pokud se všichni spojíme, pak můžeme být v Evropě skutečně silou, která zruší Green Deal
zakáže podporu migrace a nelegální migranty z Unie vyhostí. Jsme silou, která může vrátit naší zemi svrchovanost. My a naši evropští partneři odmítáme diktát kohokoli a prosazování zájmu kohokoli silou. Prosazujeme dobrovolnou spolupráci na základě vzájemné výhodnosti a rovnoprávnosti. Platí to jak o spolupráci našich stran, tak to platí i o námi prosazovaném modelu mezinárodní spolupráce. Respektujeme svrchovanost všech zemí, jejich kulturu, tradice a pro nás žádáme to též. Nemáme ambice diktovat Bruselu a Brusel nemá žádné právo cokoliv diktovat nám. Jsme pro demokracii a svobodu. Jsme pro tradiční Evropu Evropanů a zdravý lidský rozum neskalený šílenými ideologiemi. Náš program zde doma je inspirovaný Masarykem. Zakladatel našeho státu vybojoval našim národům suverenitu. Masaryk, demokrat, už na počátku 20. století žádal pro Československou republiku demokracii švýcarského typu, včetně referenda. Francouzka Marine Le Penová, Ital Matteo Salvini, Holanďan Geert Wilders a další. Tito lídři, přátelé a kolegové SPD po celé Evropě jsou skuteční obránci Evropy a lídři, kteří své občany a své země nikdy nezradili. SPD je součástí jediné vlastenecké evropské parlamentní frakce v Evropském parlamentu a máme tedy jako jediní v České republice reálnou šanci změny v Evropské unii a v Evropě prosadit. Nejsme dnešnicami, kdo říká, že svět, nebo jak je dnes móda říkat, nový světový řád má být založen na státní suverenitě. Již za dva týdny, 7. a 8. června, rozhodneme o budoucnosti České republiky. Je čas na změnu. Říkáme jasně, peníze Čechům, ne Ukrajině. Chceme mír, ne válku. Říkáme jasně, ne euro, ne Green Deal, ne migraci. Požadujeme právo na referendum, včetně referenda o Evropské unii. Návrat státní suverenity znamená jediné. Musíme zlomit okovy, které nás svazují v Evropské unii. Vážení občané, vážení přátelé po celé Evropě, spojme se za Evropu svobodných národů. Česká republika na prvním místě. Děkuji za pozornost. Tomio Okamura, předseda hnutí SPD, člen frakce Identita a demokracie. Tak a teď přijde na řadu slíbený bývalý ředitel pohraniční stráže Frontex, která měla chránit schengenský prostor před nelegální migrací. Pojďte a poslouchejte, jak to skutečně bylo. Fabrice Leggeri! Dear friends, today I'm honored and delighted to meet you in the beautiful city of Prague, here in the Czech Republic. Prague is definitely an architecture and cultural landmark of our European civilization. We can all be proud of. Dear friends, our identity, naše identita, our culture, naše kultura, and our way of life, a náš způsob života, are currently under threat, jsou v současné době ohroženy, because of three major dangers that Europe is facing. Tři hlavní nebezpečí, kterým Evropa čelí. Firstly, na prvním místě, the European Union, as it works now, je to skutečnost, does not protect our European.
Dnes funguje Evropská unie, nechrání své vnější hranice. Tady zdůrazním ty masivní migrační toky, které náš kontinent zaplavují, stejně tak, jako zaplavují většinu našich národů. In our views, illegal migration is a problem. Podle našeho názoru, ilegální migrace je problém. But in the eyes of the European Commission, in the eyes of its president, and in the eyes of the European Commissioner in charge of Home Affairs, Mrs. Johansson, migration is not a problem, but a project. Nicméně v očích Evropské komise, v očích předsedkyně Evropské komise a v očích komisařky pověřené těmito věcmi, paní Johansson, to není problém, je to projekt. You wonder how I can say so. Možná se ptáte, jak tohle dovolím si tvrdit. Well, as former director of Frontex, the European Border and Coast Guard Agency, I remember shocking words from that commissioner. Jako bývalý ředitel Frontexu, pobřežní a přímořské agentury, jsem slyšel vyjádření, které mě naprosto šokovalo, vyjádření právě této komisařky. During our first meeting in October 2019, she said, "Why do you need uniforms and weapons for the European Border and Coast Guard? Migrants come for love. So you don't need uniforms and weapons. Your job is to welcome migrants." Při našem prvním setkání, to bylo v říjnu roku 2019, mi položila otázku, proč žádáte nové uniformy a zbraně pro tu agenturu pobřežní a přímořské stráže? Migranti přece přicházejí za láskou. Vy nepotřebujete zbraně a uniformy, vy je máte vítat. And the commissioner added, Europe is a European continent, so whether you like it or not, you have to welcome migrants. And I was very shocked. A k tomu ještě komisařka dodala tato slova. Evropa je stárnoucí kontinent. A tak, ať se vám to líbí nebo ne, musíte ty migranty vítat. A já jsem z těch slov byl šokován. Was a crystal clear policy which is reflected now in the asylum and migration pact pushed by the Commission, but our political family rejects that pact. Nicméně právě tato její vyjádření byla naprosto krystalickým obrazem současné politiky Evropské komise, kterou se snaží nyní prosadit a kterou my, rodina našich stran a názorů, ostře odsuzuje a odmítá. The second danger Europe is facing, dear friends, is economic degrowth. Druhé nebezpečí, vážení přátelé, kterému Evropa čelí, je ekonomický nerůst. What is that? That is the consequence of the Green Deal and other unrealistic environmental policies imposed by the Commission to our industry, to our agriculture, and to all of us in our daily life. Co tím myslím? Myslím tím zelený deal, Green Deal, což je opatření, kterým komise se snaží ovlivnit naše průmyslová odvětví, naše zemědělství, náš každodenní život a vydává to za nutné environmentální a ekonomické opatření. Can you imagine, dear friends, that because of some parts of the Green Deal, it is expected that European food production will shrink by more than 20% in some sectors. Dovedete si představit, že pokud se Green Deal bude realizovat, tak v některých oblastech výroby potravin tato výroba klesne o více než 20%. That means economic losses faced by European agriculture, and moreover, that means also that we will become more dependent on food imported from third countries. Znamená to ekonomické ztráty pro naše zemědělce a znamená to současně, že se prohloubí naše závislost na vývozcích potravin z třetích zemí.
What about the food sovereignty of our nation? The Commission does not care about it. Komisi nezáleží na tom, jak si povedou naše výrobci potravin. And let me go one step further. You have in mind the ban of petrol and diesel cars in the European Union in 2035. A dovolte, abych udělal ještě jeden krok, jeden příklad. Všichni si vybavujete zákaz spalovacích motorů, to znamená na benzín a naftu, který by měl začít platit v Evropě od roku 2035. We are told by Brussels that the Green Deal will help European industry to switch to clean and sustainable solutions. But for now, what we can see is that the Green Deal is beneficial to Chinese car industry and detrimental to European industry. Brusel nám tvrdí, že Green Deal pomůže přejít na čistá ekologická řešení mobility. Ale co vidíme ve skutečnosti? Vidíme, že tato politika pomáhá čínským výrobcům automobilů a že je naprosto detrimentální nebo škodlivá pro naše výrobce automobilů. The Commission does not care about our jobs lost in European industry and the Commission doesn't care about more expensive cars that normal citizens cannot afford. A zase, komise nezáleží na tom, že Evropa přijde o pracovní místa v tomto odvětví průmyslu a nezáleží na tom, že auta budou dražší, takže si je běžný občan nebude moci pořídit. The third danger Europe is facing, dear friends, is the so-called Verhofstadt report. Třetímu nebezpečí, kterému Evropa čelí, je takzvaná Verhofstadtova zpráva. This is the proposal promoted by the Commission to develop the European Union into a big super European state with governmental powers centralized by the Commission. Jde o návrh pracovat na vývoji přeměně Evropské unie takovým způsobem, aby vznikl takzvaný superstát, který by vlastně centralizoval způsob ovlivňování věcí všech členských zemí. The existence of our homelands and nations is questioned by these plans, which are supported by President von der Leyen and, unfortunately, I must say, by French President Macron. Je to plán, který vlastně naprosto ohrozí samotnou existenci našich národů, našich domovských zemí, našich vlastí. A je velmi silně propagován Ursulou von der Leyenovou a prezidentem Macronem. Those unrealistic plans are totally disconnected from what real people need and want in Europe. Those plans are a total lack of respect for national sovereignty and real democracy. Tyto plány naprosto nerealistické a odtržené od toho, co lidé Evropy opravdu chtějí, postrádají respekt, postrádají úctu k suverenitě a nezávislosti jednotlivých členských zemí. Dear friends, we should use the European elections this year to give the power back to our nations, to give the power back to people, back to normal citizens who represent. Vážení přátelé, měli bychom využít letošních voleb, evropských voleb k tomu, abychom vrátili řízení věcí zpátky jednotlivým zemím, jednotlivým národům, obyčejným lidem, kteří v těch zemích žijí. Thank you. Děkuji vám. A couple of days after the European elections, the European Parliament will play an important role to confirm or reject the new president of the European Commission. Několik dní po uskutečněných evropských volbách Evropský parlament sehraje velmi důležitou roli, a sice tu, že buď schválí, anebo naopak odmítne osobu jmenovanou do čela Evropské komise. For my political party in France, the objective is clear.
we must do everything possible to reject von der Leyen and ensure that we can avoid toxic European commissioners to be appointed. Za mou domovskou stranu a za Francii vás mohu ujistit, že budeme dělat všechno, co je v našich silách, abychom dosáhli nepotvrzení současné předsedkyně Evropské komise Ursuly von der Leyen a toxických osobností v rolích evropských komisařů. Děkuji vám. As former director of Frontex, I can give you example of toxic commissioners. For example, I have witnessed how a European commissioner has been the spokesperson of pro-migrants NGOs. Jako bývalý ředitel agentury Frontex vám můžu dát příklady toho, co nazývám toxickými evropskými komisaři. Například byl jsem svědkem toho, kdy evropský komisař byl mluvčím nevládní organizace. I have witnessed how European commissioner has hijacked the border guard agency to transform it into the Trojan horse of pro-migrants NGOs, watching what member states are doing and blaming member states when they want to control our borders. Byl jsem svědkem toho, že evropský komisař zneužil agentury Frontex a použil ji jako určitého trojského koně k tomu, aby vyvíjel tlak na členské země, aby přijímali migranty nelegální a obvinoval je, když se tomu plánu vzpírali. So. So, as a consequence, what we should do this year, first, we must fight against fake narratives spread by the Commission, which are the narratives of some lobbies and NGOs who are acting against our national interests. Co bychom tedy v důsledku všech těch faktů, které tvoří současnou realitu, měli v tomto roce dělat? Za prvé, měli bychom se postavit proti falešným narativům Evropské komise, kterou zprostředkovávají lobbysté a nevládní organizace. We must proudly reassure citizens and voters that protecting our European borders and developing our industry and agriculture are our sovereign and legitimate rights to protect and promote our security, our identity and our economic interests. Musíme přesvědčovat naše občany a naše voliče, že ochrana našich hranic a rozvoj našich ekonomik je důležitý proto, abychom byli opravdu suverénními státy a abychom mohli legitimně hájit naše ekonomické právní zájmy a naši bezpečnost. Dear friends, this year we must do everything to have as many seats as possible in the European Parliament, and this way we can control what the Commission is doing. We can enforce democratic control on your behalf over the European Commission. Vážení přátelé, v tomto roce se musíme vynasnažit, abychom získali co nejvyšší možný počet míst v Evropském parlamentu. To nám totiž umožní kontrolovat činnost Evropské komise, prosazovat skutečně demokratickou kontrolu Evropské komise ve jménu našich národů. Dear friends, everywhere in Europe and here also in Prague, we can feel that times are changing and our nations are standing up. Our nations
our people and our identities refuse dying or being replaced. Přátelé, v tomto roce, zde v Evropě, zde v Praze, vnímáme jasně, že věci se mění, že přišel čas pro naše lidi, aby povstali proti tomu, co jim brání uplatňovat svá demokratická práva. Let's use the European elections to start the political process, paving the way for a Europe built on cooperation between free nations, a Europe respecting our interests and identity, a Europe giving power back to our citizens and our nations to decide freely and democratically the kind of cooperation we want. Využijme tento rok, abychom zahájili politický proces, který připraví cestu ke vzniku Evropské unie, která bude založena na spolupráci svobodných a svrchovaných států, které budou mít možnost prosazovat své zájmy a uchovávat svou identitu. Vraťme tyto prostředky zpátky obyvatelům těch zemí. Today can be the beginning of a future without the European Commission seeking political powers in violation of national sovereignty. Dnes může být začátkem naší budoucnosti bez té Evropské komise, která znesvěcuje, která zneužívá nástrojů, které nám zachovávají naši národní svrchovanost. Today can be the beginning of a future without European judges undermining our legitimate aspirations to remain the sovereign masters of our future. Dnešek může být začátkem budoucnosti bez soudců, který se snaží odkopat naše tužby, naše směřování k tomu, abychom žili ve svobodných, svrchovaných zemích. Dear friends, přátelé, dear friends, June 2024 can be the beginning of a new Europe based on cooperation between our free nations. Dear friends, přátelé, červen roku 2024 může být začátkem nové Evropy založené na spolupráci svobodných zemí. Dear friends, let's vote and convince citizens to vote, because when the people vote, the people win. Přátelé, pojďme k volbám a přesvědčme naše spoluobčany, aby šli také volit, protože tam, kde lidé volí, tam také lidé vítězí. Thank you very much for your attention. And vote, please. Děkuji vám mnohokrát za vaši pozornost a jděte k volbám. Děkuji. Pane Stanžery, tak jste to slyšeli na vlastní uši, jak to funguje v Evropské unii s tou migrací, jak nám říkají, že proti ní budou bojovat a jak mu házeli klacky pod nohy, aby to nešlo. Slyšeli jste také věci o Green Dealu, o dalších nesmyslech, které Evropská unie chystá, dělá a jaké to bude mít důsledky. Ale teď pojďme k našim přátelům na Slovensko. Dovolte, abych na pódiu přivítal místopředsedu Slovenské národní rady Andreje Danka. Ale ze Slovenska přijela celá delegace. Dále tady vítám poslance Slovenské národní rady Rudo Huliaka.
bývalou poslankyni Romanu Tabák. A pamatujete si, jak na Slovensku ve vězení zabili generála Lučanského, bývalého policejního prezidenta? Já tady vítám jeho syna Adama Lučanského. Tak Andrej, je to vaše. Jak žije Fico? Určitě to bude slavit. Drahí přátelé, drahí bratia, drahí Česi, Moravania, drahí Slováci, Slovenci, ktorí žijete v tomto krásnom našom milovanom meste Prahe. Sme tu zo Slovenska, pretože aj u nás najprv hádzali vajcia a potom strieľali. Pretože aj u nás najprv ľudia bez cítu všetko kritizovali, nič nedokázali, zo zahraničných peňazí sa stali vysokí funkcionári, ovládali štát, ale naša vláda ich zastavila a to želám aj Česku. Želám Česku! Želám vám, drahí priatelia, aby ľudia od Tomio Okamura a SPD rozhodovali o Česku. Aby Češi, Moravania, Slezania boli prvoradí. Aby sme sa tu my, Slováci, nemuseli krčiť pred ukrajinskými vlajkami. Chceme mier. Ale my sa všetky kvôli Ukrajine hádať nebudeme, pán Fiala. Čo sa to tam deje? Z vašich očí sa stráca tá krásna pohoda, klíde, tabáč. Z vašich očí sa stráca radosť. Ale to isté je u nás. Nevieme, aké budú ceny energii, ľudia nevládnu s dôchodkou žiť a stále nám hovoria, požičajte si. Ale my sme do Európskej únie nevstupovali, aby nás ovládli. My sme do Európskej únie nešli na to, aby nám diktovali západné štáty, čo smieme a čo nie. Ale aj na západe sú ľudia, ako pani Le Pen a mnohí iní. Vážení posluchači, budeme muset končit. Případný dokončení toho přenosu vám nabídneme ze záznamu. Mějte se hezky a bude nyní následovat vysílání studia Kalich. Pýtáme se, čo naši pochodcovia, čo naši otcovia, čo naši ľudia. Chodíme do západných německých obchodních domov, robíme v západných německých fabrikách. A to krásne. Made in Čech, made in Slovakia sa stráca. Stávame sa otroci, diktujú nám, koľko smieme zarobiť, čo smieme povedať. A na konci dňa od tých najvyšších predstaviteľov ešte budú strieľať ako po našom premiérovi. Úprimne vám želám, a ešte raz hovorím, že sme to dokázali, aj keď sa to mnohým nepáči. Slováci sme to zvládli. Ja verím, že naša vláda bude pilierom V4. Mal som tú čest ako prvý Slovák vystúpiť v vašom parlamente, v poslaneckej snemovne. Bola iná doba. V4 držala pokope. Češi, Slováci, Maďari, aj Poliaci. Keď som videl toho teroristu, ktorý strieľal, spomenul som si na to, čo bolo v histórii, keď sme žili v žalári národov, kedy Gavrilo Princip spôsobil vojnu. Niekedy sa neviem zbaviť dojmu, že nás chcú rozhádať a že nás chcú zničiť. A u vás je to tak, že brat s bratom sa vadí, syn s otcom
rozbíjají se rodiny, vzťahy na základě politiky, médií, slnečkařských médií. My na Slovensku príjmeme tvrdé opatrenia proti neziskovým organizáciám. Budú musieť ukázať. Podali sme zákon, že budú musieť ukázať, kto ich platí. Pre tých ľudí nie je dôležité ich štát. Pre tých ľudí sú dôležité západné peniaze. A aj tu v Čechách je mnoho ľudí, ktorí keby mali bojovať o politické miesto ako Okamura, v živote by nedosáhli post premiéra. A ešte raz vás oslovujem, pán Fiala, našu vládu ste mali prijať, s našou vládou ste mali rokovať. Na záver mi dovolte povedať, že naozaj otvorme oči. Vráťme sa do časov, o ktorých spieva váš velikán Karel Gott, když som ja byl tenkrát klub. Tie krásne piesne, tá emocia, to nech sa vráti medzi nás. Nám Slovákom a Čechom nemusia hovoriť o pokoji a mieri. Máme za sebou dlhé obdobie spolužitia. Ale dokázali sme sa vždy slušne dohodnúť, rozprávať. A nikdy žiaden štát, žiaden politik tieto národy nemôže rozdeľovať. Na záver mi dovolte povedať pár osobných slov. Som ročník 74. Tešil som sa z majstrovstiev sveta, keď naši hokejisti bojovali. Spieval som vždy najprv českú a slovenskú hymnu. A dnes, keď som spieval vašu krásnu hymnu, som opäť cítil emóciu a slzy, pretože patríme k sebe. Aj keď spievate Kde domov môj, váš domov je tu. A váš štát si musíte chrániť. Váš štát si zaslúži ochranu, tak ako my Slováci chránime Slovensko, musí byť pre každého vlastenca jeho štát na prvom mieste. Možno by bolo dobre povedať lidé, kde te, ale na záver poviem jednu vás. Jednu vec. Sme tu práve preto a mnohí nám hovorili, nechoďte tam, neviete, čo sa môže stať. Ale ja som s pánom Huliakou, Romanou Tabák a s Adamom Lučanským povedal, a čoho sa máme v Prahe báť? Ešte stále nežijeme v dobe, aby sme tu museli byť s neprestrelnými vestami, aj keď náš premiér trpí, verím, že to bude veľký signál pre všetkých tých hlupákov z liberálnych kaviarní, ktorí si myslia, že pravdu umlčia. Pôjdeme domov s pozdravom pre nášho premiéra, pre našu vládu a tak, ako som začal. Želám vám, drahí bratia, vládu, ktorá sa nebude klaňať iným mocnostiam. Želám vám vládu, ktorá bude pozerať na utrpenie svojho národa. Želám vám vládu, ktorá nebude rozhadzovať peniaze na Ukrajinu. A želám vám vládu, ktorá bude za vás bojovať tak, ako dnes my bojujeme za našich milovaných Slovákov. Ak sú momenty v politike, pre ktoré sa oplatí žiť a človek si ich zapamätá, tak vďaka vám je tento moment pre nás štyroch veľký zážitok. Ďakujeme vám za tú emóciu, prajeme Česku to najlepšie a veríme, že spoločne sa postavíme tomu bruselskému zlu. Ďakujem vám. Andrej Danko. Andrej, skažte premiéru Ficovi od nás všech, že mu chceme
hodně zdraví, ať se vrnou zdraví. Hodně zdraví premiéru Ficovi od nás všech. A já bych si dovolil pozvat na pódium dalšího řečníka. Je to předseda strany Identita a demokracie, je to poslanec za Blambelang v Evropském parlamentu, Gerold Anemans. Ladies and gentlemen, dear friends. Dámy a pánové, vážení přátelé. When I was a young boy, když jsem byl malý chlapec, hardly a man, this place, this Venceslas Square, was already in the focus of our imagination. A malý chlapec, tedy sotva muž, toto místo, toto Václavské náměstí, již tehdy bylo v centru naší představivosti. We were anti-communists in the West. My jsme antikomunisté na západě. Already then in controversy with the political correctness of the elites, which were already then left-wing. A už tehdy jsme byli ve sporu s politickou korektností elit, které už tehdy byly levicové. Soft socialism in the West was in some kind of love affair with communism. Měkký socialismus na západě byl v jakémsi vztahu milosti, milostném s komunismem. The sacrifice of Jan Palach here on this square ended the love affair and the foggy and fakey theater and casted a sharp sunlight of truth on things. Oběť Jana Palacha zde na tomto náměstí ten milostný vztah ukončila, to mlhavé, falešné divadlo, a vrhla na realitu ostré světlo pravdy. Freedom cannot compromise with violence and state oppression. Svoboda nemůže dělat kompromisy s násilím a státním útlakem. Freedom is the freedom of the people. The freedom stands against empires. Svoboda je svoboda lidí. Svoboda stojí proti impériím. And freedom in the end prevails against empires. A svoboda nakonec zvítězí nad impériem. And that, my friends, is exactly why we stand here in 2024, in front of the same challenge. A to je, přátelé, důvod, proč zde stojíme v roce 2024, tváří v tvář stejné výzvě. The cooperation of nations on this wonderful European continent, the reunification of East and West of our European continent has been abused by forces that want the European Union to become an empire. Spolupráce národů na tomto nádherném evropském kontinentu, znovu sjednocení východu a západu našeho evropského kontinentu, to vše bylo zneužito silami, které chtějí, aby se Evropská unie stala impériem. Our love for our national identity and our national freedom has been by them almost criminalized. And our national identity has been almost drowned in the wide mass migration of their open borders policy. Naše láska k naší národní identitě a naší národní svobodě byla jimi téměř kriminalizována a naše národní identita byla téměř utopena v divoké masové migraci jejich politiky otevřených hranic. We have to send this empire of von der Leyen to the cellars of history. Musíme toto impérium Ursuly von der Leyenové poslat do sklepení dějin. Freedom. Freedom does not compromise. Freedom stands against empires. So, my friends, no Green Deal, no European debt and taxes, no compulsory destruction of our family houses, our food and our car industry, no degrowth, no destruction of our economies and of our cultural identity. Svoboda nedělá kompromisy, svoboda stojí proti impériím. Takže přátelé, žádná zelená dohoda, žádné evropské dluhy a daně, žádné nucené ničení našich rodinných domů,
našich potravin a našeho automobilového průmyslu. Žádný nerůst, žádná destrukce našich ekonomik a naší kulturní identity, žádný nerůst našeho zemědělského potenciálu. My friends, our European Party of Identity and Democracy is a sign of hope and a sign of resistance. We carry a heavy burden and a heavy responsibility because millions of people all over Europe want us to continue and to find the courage of resistance. Přátelé, naše Evropská strana Identity a Demokracie je znamením naděje a znamením odporu. Neseme těžké břímě a velkou odpovědnost, protože miliony lidí po celé Evropě chtějí, abychom pokračovali a našli odvahu k odporu. This belief in change is the challenge, and we are proud of Tomio Okamura's hospitality. Tato víra ve změnu je výzvou a my jsme hrdí na pohostinnost Tomia Okamury. Especially here on this historic place where the domination of communist empire was broken by the power of the people. Zejména zde, na tomto historickém místě, kde byla nadvláda komunistického impéria zlomená mocí lidu. Let the next year be the starting point of change. Let us be united in our resistance and let us be united in victory. Nech je příští rok výchozím bodem změny. Buďme jednotní v našem odporu a buďme jednotní ve vítězství. Long live identity and democracy. Long live the Czech people. Long live Flanders and long live Europe. Ať žije identita a demokracie, ať žije český lid, ať žije Flandry a ať žije naše Evropa. Gerold Hanemann, předseda strany Identita demokracie, a my se dostáváme z Belgie do Itálie. A já bych poprosil režii, aby nám pustila zdravici Matea Salvinio. Ciao Matteo! Ciao Praga, ciao Tomio, un caro saluto all'amico Tomio Okamura e tantissimi amici da tutta la Repubblica Ceca e da tanti altri paesi. Amici che credono in un'Europa diversa da quella di oggi, patrioti che vogliono dire basta all'Europa della burocrazia, delle tasse, dell'ideologia green, dell'immigrazione clandestina senza limiti, un'Europa di obblighi, imposizioni ai cittadini e alle imprese e limitazione alla libertà personale. Questi ultimi anni, infatti, con la disastrosa commissione guidata da Ursula von der Leyen, hanno messo in evidenza i molti limiti e difetti delle istituzioni europee, che si sono rivelate inadeguate ad affrontare le sfide attuali e di domani per i popoli europei. Un'Europa inefficace sotto ogni punto di vista, con scelte persino dannose, che hanno penalizzato imprese, lavoratori e famiglie. Quindi finalmente a giugno, dopo anni di disastri della von der Leyen e della sinistra, può arrivare un cambio di rotta. Un'Europa che faccia meno cose e le faccia bene. Un'Europa che tutela la propria identità, le nostre radici giudaico-cristiane. Un'Europa che difenda i confini dall'immigrazione clandestina e dal pensiero unico che qualche burocrate o qualche multinazionale vorrebbe imporre a Praga, a Bruxelles e a Roma. Quindi alle elezioni europee di giugno abbiamo una grande, storica opportunità di mandare un messaggio fortissimo di libertà. Il vento del cambiamento soffia forte, si sente a Praga, si sente in Italia e a breve si sentirà anche a Bruxelles. Un'altra Europa è possibile, amici, siamo pronti a lavorare per costruirla insieme. Forza Tonio, ci aspettiamo vincenti a Bruxelles. Ciao Matteo, Forza Italia! Matteo Salvini, jenom pro doplnění, je současným ministrem dopravy italské vlády a je také vicepremiérem italské současné vlády. Ale v Itálii ještě dnes zůstaneme, protože na pódium teď přijde italský poslanec Simone Biri, člen italského parlamentu ze strany Lega Matteo Salvini.
přišel. Thanks to Tomio Okamura. Děkuji, Tomio Okamura. And thanks to all the Czech friends of Freedom and Democracy Group. Všem českým přátelům skupiny Identita a demokracie. And to all friends here today for this very important event. A děkuji všem těm, kteří jsou zde dnes shromážděni k této velké významné události. As already Matteo Salvini said, it's time to say yes to a different, united Europe of people. Přesně jak to právě řekl Matteo Salvini, je čas, nastal čas, aby se zrodila nová Evropa spolupracujících zemí. Europe working for the real interest of its European people. Evropa, která bude skutečně realizovat věci, které odpovídají zájmům každého evropského národa. Now we need to say no to this Green New Deal. This European Commission has imposed a radical green agenda to us. Právě nyní je okamžik, kdy musíme vyslovit své rozhodné ne Green Dealu, té ekologické agendě, kterou Evropská komise nám nutí. But please remember that the CO2 emissions from the European countries are about 6% of the total global emission. A já připomínám, že emise CO2, které jsou produkovány evropskými zeměmi, představují pouhých 6% celkového objemu CO2 produkovaného ve světě. Therefore, my friend, the European Green Agenda will have no real impact on the global CO2 emission. Takže, přátelé, celý Green Deal nebude mít prakticky žádný dopad na obsah CO2 ve světě. My friends, the diversity of the European people is essential for the future of the European countries. Přátelé, je to právě ta rozmanitost, diverzita evropských zemí, která je klíčová pro budoucnost evropských národů. Defending our different cultures, histories, traditions and promoting European values is essential. Je zásadní, abychom chránili naši evropskou kulturu, evropskou historii, evropské tradice a abychom podporovali naše evropské hodnoty. Only if we know who we are, we can understand where to go. Protože jen za předpokladu, že víme, kým jsme schopni pochopit, kam máme jít. Only a strong and united Europe of people can ensure prosperity and peace for the future generation all around the world. Pouze silnější, sjednocená Evropa zaručí prosperitu a mír pro lidi v budoucnosti. Let us work together for a new Europe of people and build a global peace. Thanks. Pracujeme tedy společně na nové Evropě evropských svobodných národů a za mír. Děkuji vám. Simone Bele, italský parlament. Tak mě napadá, dovolte, abych to trochu odlehčil, tak mě napadá, jestli všichni Italové mají hlas jako drupy. Neměli jste ten pocit. A z Itálie se posuneme dál. Z Itálie se posuneme k našim jižním sousedům do Rakouska. Dovolte, abych na pódiu přivítal Udo Landbauera, poslance a místopředsedu Svobodné strany Rakouska, FPO. Udo Landbauer. Dear ladies and gentlemen, esteemed friends of freedom and democracy. Pánové, vážení přátelé, svobody a demokracie. We are on a turning point. Never before has the opportunity for real change been so huge.
Nacházíme se v bodě zlomu. Nikdy zatím nebyla příležitost ke skutečné změně tak obrovská. And when I say change, I mean a political shift for the better, away from the likes of von der Leyen and towards to the people, the citizens, the families in our homeland. A když říkám změna, myslím tím politický posun k lepšímu, pryč od lidí, jako je Ursula von der Leyenová, směrem k lidem, občanům, rodinám našich vlastech. This must be. These must be the beneficiaries of our policies. We do not need a European Union of puppets for pharmaceutical companies and lobbyists who orchestrate dirty deals. The only lobby we must serve is our families and our fellow citizens. The only lobby we must serve is our families and our fellow citizens, and no one else. Právě tito lidé musí být příjemci naší politiky. My nepotřebujeme Evropskou unii složenou z lotek farmaceutických společností a lobbystů, kteří organizují špinavé obchody. Jedinou lobby, které musíme sloužit, jsou naše rodiny a naši spoluobčané a nikdo jiný. We must serve those people who get up every day, roll up their sleeves and accomplish something. Mothers and fathers, parents, the grandparents who have built this Europe. We are committed to these people to enable them to live a better life in freedom, peace, security and prosperity. Musíme sloužit lidem, kteří každé ráno vstanou, vyhrnou si rukávy a něco užitečného vykonají. Matkám a otcům, rodičům a prarodičům, kteří tuto Evropu vybudovali. Těmto lidem se zavazujeme, že jim umožníme žít lepší život. Ve svobodě, míru, bezpečí a prosperitě. My friends, this is what I strive to create a Europe of sovereign nation states that place the protection and needs of their own population at the center of their political actions and designs. We do this not for ourselves. Politics is not an end in itself. We do this for our children and grandchildren so they can have safe and free lives. To je to, co nás vede k tomu, abychom vytvářeli Evropu suverénních národních států, které staví ochranu a potřeby vlastního obyvatelstva do středu svých politických kroků a plánů. A neděláme to pro sebe, politika není cílem sama o sobě, děláme to pro naše děti a vnoučata, aby mohli žít bezpečný a svobodný život. The proponents of EU centralization, of the Brussels madness, distinguish between two basic types of Europeans. The good Europeans who follow and unconditionally support the current path of creating a centralist European federal state. And on the other side, the bad Europeans who are not willing to follow this path. Zastánci centralizace Evropské unie, bruselského šílenství, nazvěme to, rozlišují mezi dvěma základními typy Evropanů. Jednak jsou dobří Evropané, to jsou ti, kteří následují a bezpodmínečně podporují současnou cestu vytváření centralistického evropského federálního státu. A pak jsou špatní Evropané, kteří touto cestou jít nechtějí. In contrast, I say good Europeans are those who recognize the cultural pluralism and the diversity of this continent, those who want to preserve the identities of the peoples of Europe. Já naopak tvrdím, že dobří Evropané jsou ti, kdo uznávají kulturní pluralitu a rozmanitost našeho kontinentu. Ti, kteří chtějí zachovat identitu evropských národů. What we need. What we need again in the European Union is respect and appreciation for the great nations of Europe, for the established cultures, identities and mentalities. To, co v Evropské unii opět potřebujeme, je úcta a uznání k velkým národům Evropy, k zavedeným kulturám, identitám
Austrians, good Frenchmen, good Italians, good Flemish, good Germans, good Czech. We also showed that we want to be good European. Tím, že se chováme jako dobří Rakušané, dobří Francouzi, Italové, dobří Vlámové, dobří Češi, dobří Němci, dáváme rovněž najevo, že chceme mít být dobrými Evropany. The European Union must develop, redevelop again into a confederation of sovereign member states designed to be as liberal, subsidiary and federal as possible internally in order to strongly and unitedly represent European interests in world politics and the global economy externally. Evropská unie se musí znovu rozvinout, a sice v konfederaci suverénních členských států, koncipovanou tak, aby vnitřně byla co nejliberálnější, nejsubsidiárnější a nejfederálnější, aby tak navenek mohla silně a jednotně zastupovat evropské zájmy ve světové politice a globální ekonomice. And that is why it's so important that we clean up the system of Ursula von der Leyen and put an end to the assault on our prosperity, sovereignty and freedom. A proto je tak důležité, abychom odstranili systém Ursula von der Leyen a ukončili útok na naši prosperitu, suverenitu a svobodu. Dear friends, we must put an end to mass immigration and the asylum chaos. They promised us doctors, physicists and rocket scientists, but murderers, knife fighters and rapists have come. The European Union has learned nothing from 2015. Přátelé, musíme skoncovat s masovým přistěhovalectvím a s azylovým chaosem. Slibovali nám lékaře, fyziky a raketové vědce, ale přišli vrazi, bojovníci s noži a násilníci. Evropská unie se vůbec nepoučila z roku 2015. To this day, there is no effective protection of external borders, no reception centers outside the EU, and this EU continues to pursue a policy that opens all doors to illegal migration. Do dnešního dne neexistuje účinná ochrana vnějších hranic, neexistují přijímací centra mimo EU a tato EU nadále provádí politiku, kterou otvírá všechny dveře nelegální migraci. We must put an end to the madness of EU bureaucrats intervening in the private lives of citizens, expropriating our families and continually harassing people with new regulations. Musíme skoncovat s šílenstvím byrokratů EU, kteří zasahují do soukromého života občanů, vyvlastňují nám naše rodiny a neustále obtěžují lidi novými předpisy. Let's say yes to technological openness and no to the ban on internal combustion engines and CO2 reduction at any cost, which punish families while those in power continue to benefit. Řekněme ano technologické otevřenosti a ne zákazu spalovacích motorů a snižování emisí CO2 za každou cenu. To totiž trestá rodiny, zatímco ti, kdo jsou u moci, z toho mají i nadále prospěch. Our fellow citizens, the workers and employees, the businesses and industries need affordable energy. And I have been saying this for years. Affordable energy is the engine of prosperity in our countries. What this EU is pushing forward is exactly the opposite to the harm of the people and the economy. Naši spoluobčané, dělníci, zaměstnanci, podniky, průmyslová odvětví potřebují cenově dostupnou energii. A já to říkám už léta, cenově dostupná energie je motor prosperity v našich zemích. Ale to, co tato EU prosazuje, je přesný opak ke škodě lidí a ekonomiky.
We also say yes to a reasonable family policy that secures a future for the European peoples with their own children. But no to all the trash queens and leftist wokeness that destroy our identity and culture. And dear friends, for me, there are only two genders, male and female, and we will stick to it. Také říkáme ano rozumné rodinné politice, která evropským národům zajistí budoucnost v podobě jejich vlastních dětí. A říkáme ne všemu tomu braku drag queens a levičáckému wokeness, které ničí naši identitu a kulturu. Pro mě existují pouze dvě pohlaví, mužské a ženské, a toho se budeme držet. My dear friends, we as the reasonable forces of Europe stand against this. We fight for clean politics, for policies that serve the people and dismantle the corrupt system. Přátelé, my jako rozumné síly Evropy jsme proti tomu. Bojujeme za čistou politiku, za politiku, která slouží lidem a odstraňuje skorumpovaný systém. Transform this European Union for the better. Thank you very much. Naše politické kroky jsou plně zaměřeny na naše vlastní obyvatelstvo. Pojďme společně nastavit politickou změnu a proměnit tuto Evropskou unii k lepšímu. Mnohokrát vám děkuji. Udolandové, rakouští svobodní. Kde jsme dnes všude byli? V Rakousku, ve Francii, v Belgii, v Itálii, na Slovensku, ale ještě jsme nebyli na severu. Tak dovolte, abych na pódiu přivítal Martina Helmeho, předsedu konzervativní lidové strany Estonska a bývalého ministra financí Martin Helme. Zdravím vás. Zdravím Prahu. Zdravím Prahu. Dear patriots, we are standing at a pivotal moment of history. Vážení vlastenci, nacházíme se v klíčovém okamžiku dějin. 30 years ago, the people of Central and Eastern Europe got back our freedom. Před 30 lety jsme my, lidé z střední a východní Evropy, získali znovu svou svobodu. We can still remember how miserable and awful the Soviet times was. Stále si ještě pamatujeme, jak mizerné a hrozné to všechno sovětské bylo. Not just the poverty, where you could not buy new clothes, could not buy a new washing machine or TV set. Nejenom chudoba, že jste si nemohli koupit nové oblečení, nemohli jste si koupit pračku nebo televizi. But that was the practical side of it, of the planned economy and socialism. The most depressing part of life under socialism was the endless lies we had to live with. Ale to byla jen praktická stránka plánovaného hospodářství a socialismu. Nejdepresivnější části života ze socialismu byly ty nekonečné lži, ve kterých jsme museli žít. Newspapers lied, politicians lied, police lied, teachers lied, your boss lied to you. Noviny lhaly, politici lhaly, policie lhala, učitelé lhali, váš šéf vám lhal. We can all remember the fake optimism of the official propaganda declaring advances in every sphere of life, while at the same time everyone could see that things are getting worse. Všichni si pamatujeme ten falešný optimismus oficiální propagandy, která hlásala pokroky ve všech oblastech života, a přitom každý viděl, že se všechno jen zhoršuje.
Because we can remember the misery of socialism, we can recognize it when it rears its ugly face again. Today, European Union is fast becoming, under our own very eyes, a new prison of nations. Protože si pamatujeme tu bídu socialismu, dokážeme je rozpoznat, když se znovu vynoří před námi její ošklivá tvář. A je to právě dnes, kdy se před našima očima Evropská unie rychle stává novým vězením národů. A socialist top-down planned economy, complete with official ideology, mind-numbing propaganda and brazen lies. Socialistické zhora řízené plánované hospodářství, doplněné o oficiální ideologii, mysl otupující propagandu a nestoudné lži. This time, it does not call itself socialism. It prides itself of being a liberal democracy. Tentokrát se však neříká socialismus. Pyšní se tím, že je liberální demokracií. But the end game is the same. It is totalitarian. It hates freedom. It destroys wealth. And it destroys our heritage. Ale v podstatě jde o tu samou věc. Je to totalitní způsob, který nenávidí svobodu, ničí bohatství a ničí naše dědictví. The system wants to root us from our identity and press ahead with a cultural severing of our own past, so we could be more easily manipulated and enslaved. Systém nás chce vykořenit z naší identity a prosadit naše kulturní odříznutí, to znamená odříznutí od naší vlastní minulosti, abychom byli snadněji manipulovatelní a zotročovaní. Enslaved to a corrupt, decadent elite that wants to rule us. We are, my dear friends, well advanced on the road to serfdom. Zotročovaní s korumpovanou dekadentní elitou, která nám chce vládnout. Jsme, milí přátelé, již pěkně daleko na cestě k nevolnictví. We have been pushed on this road by mass migration. Mass migration destroys communities. It destroys the connection that people have with their past and with their surrounding land. Na tu cestu jsme byli dotlačeni masovou migrací. Masová migrace ničí komunity, ničí spojení lidí s jejich minulostí a s okolní krajinou. It destroys the safety of communities, cities, entire countries. It destroys wealth in ways we can't even count. Ničí bezpečnost komunit, měst, celých zemí. Ničí bohatství způsobem, který ani nedokážeme spočítat. And at the same time it empowers the elite. The more crime there is, the more they have an excuse for building a surveillance society. A zároveň posiluje postavení elit. Čím větší je kriminalita, tím větší mají záminku pro budování společnosti dozoru, dohledu. Migration and the terrorism it brings with it is the perfect excuse for the elites to have an all-seeing eye watching over us. Migrace a terorismus, který sebou migrace přináší, je pro elity dokonalou záminkou, aby nás mohli sledovat všem vidoucím okem. We have been pushed on the road to serfdom also by climate hysteria. Na tu cestu nás zahnala také klimatická hysterie. It is a scientific fact that no one has ever been able to prove
that the 0.04% of CO2 in Earth's atmosphere will cause the Earth to boil. Je vědecky dokázáno, že nikdo nikdy vlastně nedokázal, že 0,04% CO2 v zemské atmosféře způsobí, že se země uvaří. Climate hysteria is the biggest scam in history, meant to be the perfect justification for the biggest redistribution of wealth in history. Klimatická hysterie je největší podvod v dějinách, který má ospravedlnit největší přerozdělování bohatství v dějinách. It is the perfect excuse to take away all your money, to take away all your property, to take away all your freedoms, so that the same corrupt, decadent elite can rule us. Je to dokonalá záminka, jak vám sebrat všechny peníze, sebrat veškerý majetek a vzít vám všechny svobody, tak, aby nám mohla vládnout stále stejná zkorumpovaná dekadentní elita. And again, you are being told to give up your right to freedom of speech, freedom of conscience, freedom of assembly, freedom of everything, because in the words of that poor, brainwashed Swedish school dropout, if you don't, how dare you? A zase tvrdí vám, že se musíte vzdát práva na svobodu slova, svobodu vědomí, svobodu shromažďování, protože slovy toho zoufalce, který vypadl ze švédské školy, když se tak nezachováte, jak se opovažujete? It is all a scam, and it is the old socialist dream. You have nothing, and be happy. Všechno je to podvod, a vlastně je to stále stejný socialistický sen. Nemáte nic, a přesto jste šťastní. Don't you worry, the elite knows what's best for you. S ničím si nedělejte starosti, elita ví za vás, co je pro vás nejlepší. So here we are. Disagreement is disinformation, fake news, and outright Putinism. So you need to lie down and take it if you know what's best for you. Nesouhlas je označován za dezinformaci, fake news a otevřený Putinismus. Takže se klidně posaďte, položte a nechte si to všechno líbit, protože tady víte, co je pro vás nejlepší. My friends, we have been here before. The dark forces that want to enslave us and take everything we have are as old as the sun and the moon. Přátelé, to všechno už tady bylo. Temné síly, které nás chtějí zotročit a vzít nám vše, co máme, jsou staré jako slunce a měsíc. This time they go under the banner of liberal democracy and EU commission. Tentokrát kráčí pod praporem liberální demokracie a Evropské komise. Last time the commissars had different slogans, but everything else looks the same, and the destination will be the same. Minule hlásali komisaři jiná hesla, ale všechno ostatní zůstává stejné, a stejně tak stejný je cíl. Now, it is up to us normals, up to us nationalists, conservatives, freedom-loving sovereignists, to beat those forces again. A tak je teď na nás, na normálních lidech, na nás, nacionalistech, konzervativcích, svobodu milujících suverenistech, abychom tyto síly znovu porazili.
We are saying no. We are saying no to immigration, no to climate hysteria, no to Big Brother's all-seeing eye. A říkáme tedy ne, ne imigraci, ne klimatické hysterii, ne velkému bratrovi a jeho vševidoucímu oku. You corrupt liberal scoundrels, you can't take my car, you can't take my schnitzel, and you can't take my freedom of speech, and you can't take my country. Fuck USA! Vy nemůžete vzít auto, nemůžete mi vzít řízek, nemůžete mi vzít svobodu slova a nemůžete mi vzít mou zemi. We are the normals. We are on the right side of history. 21st century will be our century and we will crush the liberal order. My jsme normální. My jsme na správné straně dějin. 21. století bude naším stoletím. A my rozdrtíme vaše liberální pořádky. So, thank you for being here because we are the resistance and the fight back has begun. Děkuji vám mnohokrát, že jste tady, protože my tady, my jsme vzdor a náš odletný boj už. Thank you, Braha. Děkuji, Braha. Martin Helmer, estonská konzervativní lidová strana. A dámy a pánové, jsme téměř, ale jen téměř na konci našeho dnešního programu. Tak mi dovolte, abych na pódium pozval všechny dnešní řečníky. Tomio Okamura. Naši slovenský kamarádi Andrej Danko, Vero Panema, Simone Bili, Udo Lampauer a Martin Helmer. Dále bych pozval kolegy, kteří se budou snažit otočit korny hodin za SPD ve Evropském parlamentu. Petr Mák, Ivan David, Zuzana Majerová, Milan Urban a Boris Lepý. A za nimi poprosím všechny naše poslance, které SPD v Českém parlamentu má a jejich kolegy. Děkujeme vám, že jste tady byli, protože na vás to teď bude záležet, jakým směrem se dá Česká republika, jakým směrem se dá Evropa. Na vás to bude záležet. A já poprosím režii, aby nám pustila tu naši píseň, kterou tak dobře známe.
všichni! Protože bez srdce to přece nejde. Takže děkujeme, že jste přišli. Děkujeme, přejeme vám pěkný večer a doufám, že česká hymna bude hrát dnes ještě jednou v hokejovém utkání se Spojenými státy americkými. Děkujeme! Pěkný večer a šťastnou cestu domů!